Držte nám palce, možná se to podaří a to, co vidíte za mnou, tak bychom rádi zase zprovoznili. Tady už jsou první plody práce, už první lakování. Tamhle vzadu je podvozek. To, co vidíte za mnou, tak to je vlastně takový pokus, co se někdo snažil udělat z Tatry trojstranný sklápěč. No, nepovedlo se to, je to různě zkracovaný, upravovaný, měl tam být i jiný motor, ale prostě nefungovalo to. Každopádně my jsme to koupili, protože pro nás zásadní například poloosy jsou v pořádku a nějaký další věci, takže to vlastně používáme jako zásobu náhradních dílů. Jediný, co vím, že se mi tam tenkrát nelíbilo, jak měli, no, že tady neměli tu přepážku před tou kabinou. A neměli tam tyhle ty výstuhy, co jsme tam přidávali. Ty jsou určitě dobrý do těch rohů. A zároveň mají tam jednu, myslím, jo? Jednu tam měli, jo, jo. Na všechno máme důkazy. To je ten, co nám zničil. Rám. Jo, jo. A nářadí. Tak, abyste tomu rozuměli, máme tady novinku na našem voze, kterou jsme předtím neměli, protože teď tady máme trošku jiný motor, respektive motor pro jiné účely. Na voze máme benzínové čerpadlo umístěné vzadu. A to znamená, že to je motor z elektrocentrály. A pro nás je to nevhodné, toto umístění čerpadla, protože tu vypuká horký vzduch a začne se v něm vařit benzín a nejde u motoru. Takže my musíme pořídit jiné čerpadlo, toto elektrické, a tohle odstraníme. Savec dáme do nádoby. Hlavně 85-kama ukostřenej plus oproti dnešním autům. Čili na kostřené plus, to je docela zajímavé. Tohle kostra, dáme na plus. To bude ze startéru. Myslím, že si bude bučet. Zvučí, funguje. Kresli otáčky. No? Ha. Že se čerpá? Čerpá. A tady sám neuvidím. Když neuvidíš, naplňá se poláková komora. Asi 8 a 2. Jdeme startovat.
jo, ale to zase ten trám. Pomalu zvedáme, jo. Já jsem na trámu. To šáme jsme, Petře. Poucho. Vážení, je to neuvěřitelný, ale po všech těch problémech, kdy nám teklo čerpadlo, neteklo, brzdy byly, netěsnily, už zase těsněj. Tek nám karburátor, už zase neteče. Šrouby nám nešly do děr, už jdou do děr. A dobrý. Se svojí kačenou leží na boku.